Máš klid ty a ona takový. Ona je nervózní. A co tu sedmičku? Vrať se do ní! Vrať se do ní! Už nemusí. Závodí! To bylo! Hezky! Lábě! Hejci, tak, to je ono, hejci, lábě! Ale jeď, ať mu nepřekážíš. A jeď. Krásně plejete, pane Radu. Hezky, rviť to tam, jeď! No to je, zaběr! Jirka, to běže, poslouchej, máš makát. Máš tu děti, vole, tak tam nelež.